Skóre dnešního strhujícího dramatu otevřel Milan Michálek v čase 24-24. Česká republika v té době hrála přesilovou hru. Asistovali Židlický a Rachůnek. A velice důležitý první gól byl na světě. Navíc jsme měli brance Ondřeje Pavelce, který předváděl takovéto neuvěřitelné zákroky. No a pak přišel druhý důležitý gólový okamžik v čase 42-48. Jaromír Jágr dorazil několikrát vyraženou střelu, pálil Krajíček, byl tam Červenka, ale nakonec Jágr vešteroval ten puk a poslal ho pod horní tyč finské branky. Vedli jsme 2-0. Pak mohl Červenka po Plekancově přihrávce rozhodnout, ale netrefil bránu a tak přišlo drama. A Ansi Salmela v čase 59-41 zrušil Pavelcovu nulu, ale nevadí.